ještě ruka. Ano, vzhledem k tomu, že bacha výtah. Tohle to vypadá fakt, prostě střílíš a ukazuje. Hej, Hitler. Nahoře. Přijď, zaběhni do výtahu. No, Schoj si tam. no jsem. Jsem tu? Tak jako když po respawnu furt ukazuju. Mám vystřelit? Ne. Vlevo. Dobré. Někdo si nás zavolal. Někdo si nás zavolal dolů. To byl ty, nebo nás si někdo zavolal? Tou levou rukou. To je co ukazuje. To je to pravičák. To lavičák? Vypadá to jako byste měli zlomenou a vyhozili. To bylo. Nad bečkom jsou... No nic, a teď vystřelím, kde seš? Furt! Střílej, počkej. Střílej. A teď když jsem přebil? Ty vole! A když střelím, tak by to střelí z ruky, nebo co to dělá? Ne, ale přebij si. No? Co to dělalo? Ty jak máš tu optiku, tak asi 5 cm nad tou optikou si na té zbraně bouchal. Já to chcem tiež vidieť, kde to je, čo to je? To. Kuře, vidíš to? Ja to vidím v poriadku. Tak, No, to máš asi ty, vieš, tak ti to tak ukazuje. já vidím, že furt to vole ukazuje. Tank, ale já ho nemám jak se sejmout. Ukazuj, ne? Máte tu bednu, hoši, takže v klidu. Já mám už Čo je? bednu. Bacha, grenade! Toho za označení. To bude věřidla. Tak to je dobrý, no. To pošlu EA, vole, ať to opraví. Hlavně mi to potom nazdílej. Jo, já celou dobu to teď nahrávám. Fitness. Ja, Weiss.